Zdravím, já jsem Pepa Polášek, ale já jsem Mr. Invektor, já teďka z Prahy jdu zase fotit do Bratislavy. Já jsem po cestě náhodou potkal svého známého, který se věnuje hudbě. Abych to nepokazil, tak já ho nechám, aby se vám sám představil. Čau, jsem Chris Penner. Nevím, co chceš slyšet. Jako máš, co děláš? Jakým žánru se věnuješ? Hip-hop, rap, nejvíc. Byl jsi v nějakým videoklipu, nějaká spolupráce s nějakou skupinou nebo se zpěvákem, nějaká koprodukce nebo něco? Takže jako nějaký videoklipu, hodně videoklipech jsem hrál, ale hlavně teďka chystám album, že 2012, album jsem začal 2011, nějak na konci zimy, ale to se nepovedlo, takže jsem začal úplně s novým stylem. Jinak jestli se vám tady tenhle obličej zná nějaký povědomí, tak já jsem tady Chrise fotil před nějakým časem ve sklepě a ta fotka byla tak dobrá, že to v jedné soutěži vyhrálo hlavní cenu, jo, prostě vyhrálo to workshop v Praze v hodnotě pár tisíc, jo, že ta fotka vypadala hodně dobře a vybral to přímo i porota, jo, takže asi tady tenhle člověk vypadá fakt dobře, jinak by to tu fotku nevyhrálo, jo. Tak ty víš teda, ne? Vím. A my možná zase budeme fotit, jo? Asi tvojí přítelkyni, ne? A máš nějaký webový stránky nebo fans, ještě když jsme tady, aby jsme udělali reklamu? Jediné, co mám, tak na Facebooku mám Chris. A ten odkaz najdete tady pod tímhle videem. Lidi, tak se zatím mějte a čus. Čau.